Celý můj dosavadní život je zpět s Mladou Boleslaví. Tady na gympu jsem maturoval v roce 2013. Chodila jsem i moje mamka se sestrou, takže v této škole máme celkem vřelý vztah. Sport mě baví od malička. Začínal jsem s fotbalem, protože můj táta ho hrál celý život a nyní dělá funkcionáře v Rejšicích, což je kousek od Mladé Boleslavy. Jedním z mých prvních fotbalových spoluhráčů byl Tomáš Novák, se kterým jsem začal hrát i florbal. Prošli jsme celou boleslavskou mládeží a už pár let spolu hrajeme florbal v Superligu. Mým prvním florbalovým trenérem byl Petr Novotný. Je neuvěřitelné, jak se florbal od té doby v Mladé Boleslavi vyvinul. Můžeme to vidět na příkladu nové městské sportovní haly. V létě hodně trénujeme a já už se těším, až začne nová sezóna.